Víte, že v domácnostech se každý měsíc usadí až 2 kg prachu? Ale mít čerstvě uklizeno každý den není těžké. Duoro X Clean vysaje a vytře celou podlahu za vás. Stačí zmáčknout knoflík nebo zvolit automatický úklid a Duoro uklidí, i když nejste doma. Čím vyšší sací síla, tím lepší úklid. Moderní digitální sací motor a velké lopatky ventilátoru ženou vzduch 3krát rychleji než u klasických robotů. Díky nekompromisní sací síle Duoro zhltne veškeré nečistoty a vaše podlaha je dokonale čistá. Koberce jsou zásobárnou prachu. Výkonný kartáč vytáhne prach z hloubky vláken na povrch a rychlostí 100 km za hodinu je dopraven do koše. Nejvíce chuchvalců prachu se skrývá v rozích a u stěn. Duoro má infračervené senzory, které jej navádějí přesně podél stěn a do koutů, odkud bočními kartáči vymetá špínu rovnou k nasávací hubici. A výsledek stojí za to. Duoro je vysoký jen 9,5 cm a proto snadno uklidí těžko přístupná místa pod nábytkem. Nelezte už po kolenou se starým vysavačem. Duoro X Clean to zvládne mnohem líp. Máte doma schody? Duoro má na spodní straně citlivé senzory, které je spolehlivě poznají. Duoro uklidí až k okraji, ale nikdy nespadne. Ale úklid je víc než jen vysávání. Duoro zvládne nejen vysávat, ale i vytírat. Stačí nalít vodu do zásobníku. Díky mopu ze štěpeného mikrovlákna není potřeba přidávat jakékoliv saponáty. Mopovací modul začne automaticky provlhčovat mikrovláknový mop a udržuje ho dostatečně vlhký během celého úklidu. Nasaďte a mokré vytírání může začít. Duoro vytře nejen čerstvé vlhké skvrny, ale i přischlou špínu a zanechá perfektně vytřenou podlahu v celém bytě. Je vhodný k vytírání všech typů podlah, včetně dřevěných a laminátových. Samozřejmostí jsou dlažby i linolea. Na jedno naplnění Duoro vytře až 80 metrů čtverečních. Po práci Duoro sám najde základnu a nabije se na další den. Odpadní koš pojme až 1 litr nečistot, takže stačí na úklid až 150 metrů čtverečních. Duoro vysaje nejen prach, suché listy, zvířecí srst, ale i prachové chuchvalce. Ušetřete si dvojí práci. Nechte Duoro X Clean, ať za vás vysaje i perfektně vytře mokrým mopem.